Na Donbase každopádně můžeme očekávat bitvu gigantických rozměrů. O jejím výsledku rozhodne nejen odhodlání a vojenský obou stran, ale také to, kolik těžkých zbraní se podaří Ukrajincům získat ze západu. A právě o tom si budeme povídat s vojenským analytikem Lukášem Wisingrem. Dobrý den. Dobrý den, Lukáši. Co všechno Ukrajinci získali, co mohou ze západu očekávat? Bude to stačit na obrovské ruské zásoby těžkých zbraní? A nebo se i Rusové blíží k nějakému limitu, ať co se týká těžkých zbraní nebo jejich vycvičených osádek? Já bych začal těmi Rusy. Podle aktuálních zpravodajských hodnocení už Rusové ztratili na Ukrajině 15-20% své celkové konvenční bojové síly. Zdůrazňuji, ne 15-20% toho, co poslali na Ukrajinu, ale 15-20% operu celé bojové síly svých ozbrojených sil. Takže to je opravdu velmi vážné ztráty. Oni se samozřejmě snaží to teď, tak říkajíc, zalepovat povoláváním záložníků a vytahování techniky ze záložní skladu, ale ty zprávy hovoří o tom, že ta technika je vesměs ve stavu dosti mizerném, že jí chybí důležité součástky, že prakticky snad jenom jedno z 10 vozidel je plně schopno provozu, takže to nebude úplně snadné asi pro Rusy. Teď, když se tady podíváme na to, co Ukrajina dostává, vlastně směřuje tam stále větší množství těžkých zbraní ze západu. Jednak tedy ze států bývalého východního bloku, jak víme, Česko začalo dodávat před nějakou dobou tanky, bojová vozidla pěchoty, dělostřelecké zbraně. Slovensko poslalo protiletadlové systémy S-300. Teď čerstvá zpráva je, že Polsko už začalo posílat také tanky na Ukrajinu, ale přidávají se už i tedy staří členové NATO v čele s Velkou Británií. Britové se dá říct, že jsou takový hlavní jestřáby v Evropě, co se týče dodávek zbraní na Ukrajinu. Začnou tam dodávat různá kolová i pásová obrněná vozidla, která už vlastně ty typy už byly avizovány, například vozidla Ridgeback nebo Husky, nebo pásové obrněnce Spartan. Premiér Boris Johnson potvrdil, že Ukrajina by měla dostat i protilodní řízené střely. Podle některých informací už snad dokonce na Ukrajině jsou. Dále by Ukrajinci měli od Britů dostat samohybné houfnice AF-90, až 155 mm. Zase už některé zprávy hovoří o tom, že tyhle houfnice už jsou buď na cestě, nebo už jsme dokonce dostali do Polska. Takže je toho dost od Britů. Dál ve hře jsou pořád i německé zbraně, že Ukrajinci už se údajně dohodli s německými zbrojovkami na dodávkách obrněných vozidel a dělostřelectva, ale tam to zatím blokuje kancléř Olaf Scholz. Zatímco zcela paradoxně ministři za stranu zelených jsou pro, takže jsme se dostali na prosto bizarní situace, kdy němečtí zelení podporují dodávky zbraní do zahraničí, což jako je něco, co jsme v historii snad nikdy neviděli. Předpokládá se, že v těch dodávkách, masivních dodávkách budou pokračovat USA, byť USA asi nebudou dodávat nějaká vozidla a podobně, tam se počítat hlavně tedy s těmi různými raketami, jako jsou Javeliny a Stingery. Ale pořád je vlastně ve střední a východní Evropě jsou pořád velké zásoby těžké vojenské techniky, tedy různých tanků, bojových vozidel, pěchoty, obrněných transportérů, dělostřeleckých zbraní, které můžou směřovat na Ukrajinu. Takže si myslím, že zatím v tomhle smyslu Ukrajina může počítat s relativně slušným zásobováním. A navíc je tady ještě ve hře ta možnost, že by se poškozená ukrajinská technika mohla opravovat na Slovensku. Takže v tomhle smyslu ta Ukrajina asi bude tahat spíš za ten delší konec provazu. A jak může vlastně taková bitva o Donbas vypadat? Máme si to představovat jako některou z velkých bitev druhé světové války, jako řekněme bitvu u Kurska, akorát v modernějším pojetí? Ano, je to jedna z možností, že k něčemu takovému dojde. Rozhodně ta bitva, pokud tam k ní opravdu dojde, k něčemu takovému, tak určitě to bude mít mnohem větší rozměry. A už vlastně Ukrajinci nebudou stačit s tím, co teď prováděli ve povětšinu času. Oni přece jenom povětšinu času bojovali spíš asymetrickým způsobem. To znamená, že relativně malé skupinky ukrajinských vojáků vyzbrojené řízenými raketami přepadali ruské jednotky, ruské zásobovací kolony a působili neustále problémy. Ale samozřejmě došlo tam i k nějakým větším střetnutím jako obrněných a mechanizovaných sil, třeba bitvy u Trostiance nebo některé boje
některé boje u Černihivu a podobně, ale teď to určitě bude na Donbasu v mnohem větším měřítku, takže teď se konečně tedy ukáže, zda ukrajinská armáda zvládá i tyhle rozsáhlé operace těžkých sil. Faktem tedy je, že už v těch menších bitvách tohoto druhu už se Ukrajinci ukázali velice dobře, třeba u toho Trostiance nebo Černihivu, ale teď to bude mít, jak říkám, mnohem větší měřítko. Záleží taky samozřejmě na tom, jaký tam mají Rusové operační plány. Jestli se budou snažit spíš o obklíčení těch ukrajinských sil, to znamená jaksi postup od Mariupolu směrem na sever a od Charkova směrem na jih, čili že by uzavřeli ukrajinské jednotky do takového obrovského kotle, nebo druhá možnost, že by se snažili vytlačovat postupem od východu směrem na západ. To zatím v téhle chvíli nevíme, byť ty snahy Rusů napovídají spíš, že by mělo jít o tu obklíčovací operaci, vlastně to, že se jim podařilo obsadit Izium, že se snaží postoupit směrem na Dnipro, tedy směrem na sever Dnipru a od Iziumu na jih, tak to by napovídalo, že půjde spíš o tu snahu obklíčit Ukrajince. A to my budeme samozřejmě nadále sledovat. To budeme nadále sledovat a budeme samozřejmě to diskutovat i s vámi. Děkuji vám za vhled do situace a budeme se těšit zase příště. Naschledanou.